čo si hlásil. Ahoj. Som, že ty mluvíš? Jak dlouho už tu stojí? Ano, mluvím. Stojím tady asi týden. A není ti zima? Ne, zima mi není. Vždycky tady přijdou lyžaři a dají mi štamprdu slivovičky. A jak je možný, že mluvíš? Protože v Jeseníkách jsou zázrační lidé, mluví stromy, mluví příroda, mluví i sněhuláci, tady je všechno normální. Aha, tak já radši jdu, čau. Ahoj, a přijeďte do Jeseníku určitě, možná potkáte další sněhuláky.